prostě jsme se jako kapela rozrostli a to jsme se rozrostli o spoustu významných, zajímavých hostů. Já bych je teď ráda představila, abyste věděli, koho dnes posloucháte. Takže někteří pravděpodobně znáte houslistu, skvělého muzikanta Miru Colaciu. Jednoho ze tří šťastlivců, kteří celý koncert můžou prosedět, skvělého cymbalistu Michala Gromyříka. A nechtěla bych se jako úplně chlubit, ale máme tu i hosty ze zahraničí. Až ze Skalice k nám přijel skvělý klavírista a harmonikář Petr Kovalík. Společně dáme píseň Máte rádi ptáčky, opět na text od Josefa Kainera.